Takže čau lidi, já jsem Rejny a zdravím vás u mého videa z Minecraftu. Jsem tady společně s Lejbrem a s Čičanem. Ahoj. A jdeme hrát Bed Wars a už začínají, takže jejda. Klej. To je dobrá mapa. Bronz. Já beru bronz. Hele, stavte když tak k Ironu rovnou, jo? Ne, k tomu. Ne. No tak dobře, ale jakože já bych teda radši k Ironu. Dobře, já budu stavit k Ironu, vy si stavte kam chcete. Počkej, kde je Iron? Jak si jedeme Iron? Gold je na střed, Jo, já jdu tudy, to je Iron. Mohli bychom obsadit oba dva. Ty. Nebo prostě Pepine, ne. ty pojď na gold se mnou. Jo, běž s ním na gol. Prostě já už tady na Iron. Na druhou stranu, jasně. Tak to nám bude fakt prdela. Ne, ale Irony se taky hodí, že jo? No jasně, ale ne z obou stran. No to právě, že jo. A když budeme mít hodně Ironu, tak každý může mít ten nejlepší chestplate a pak to bude hodně dobrý. Už je matruš. Cikánek. No jasný cikánek, ne? Hej, někdo už běží na ten prostředek. No tak ho zastavte. Já ho vidím z dálky, jak tam staví. Taky tam vidíte jenom, že přibývají jenom bloky a že Jo, no. tam nechodí ten člověk prostě. Hele, my jsme 4. No. Tak já jsem chtěl říct, že to doskočím a to asi ne. Hej lidi, nás je nejvíc. Jo, tak musíme dát. Jo, to dáme. To nejsme žádní amatéři. No. Oh shit, to jsem... Možná trošičku, ne. Jenom maličko, hele, ale to nikdo neví. Hele, já bych tam chtěl stavu, už tam jsou. Kde jsou? Někdo je. Na středě? No tak tam běžte, je zabít, že jo? Já tam nejsou, jenom ani zbraň, já stavím k tomu železu, nebo co tam je. Jo, dobře. Tak si stav. Já ještě obedním, nebo zabedním postel. To hezlo. No jsem skočila, zabil se. No goldy a zabil se, debil nějaký. Ale tam někdo běží k... No, co? Jo, to je náš. Kdyby si ho zabil ty, tak bychom aspoň měli goldy. Jo, jenže on spadnul, že jo. No, tak to je špatně. To nedoskočil. Jo, jasně, jo. Tak. Hele lidi, kdo má nějaký ten... Iron. No, já bych potřebovala jeden, by mi stačil bohatě. Tak počkej, ti ho dám. To bys byl moc hodnej. Na, kde seš? Tady u toho kupuju si uvesničena. Hele, kupte si knockback tyčky, jo. Já si nebudu kupovat knockback tyčky, já si koupím Sharpness 1 meč. A ještě si musím koupit krumpáč. Tyjo, to se mi nejvíc bylo, jak jsem šla vyrašovat jednu postel a já jsem si zapomněla krumpáč. Trotle, čau. To prdele. To jsme, myslím, že zrovna hráli s Čičanem, ne? Tak to nevím. To já jsem hrál. Jo, jak jsme tam neměli toho... Ne, to jsme tam zrovna... Dobře, já jsem spadnul. Dobře ti tak. Ne, já chceme si nechat si. Prdele. Už je někdo na středě? Hele lidi, pojďte se mnou na středě, já si koupím lepší... Oh, ty kráso! Mně se to laglo a málem jsem hodila hubu. No, já už jsem hodil. Dobře. Já potřebuji železo do prdele. Lidi, jdeme na střed, rychle. Já potřebuji iron. Je někdo na středu? Už to byl na střed. Hele, červený, už má luk a šíp, zdrej. Nedá mě, jo. Schodil Hej, tě. Ne, sakra. Takže tě schodil. Jo, mě bude stačit jenom knockback tyčka. Lidi, jdeme je vyrašovat, ne? Jo, počkej, hej, já potřebuji nějaký matroš. Ale přes Irony, to se hodí, protože oni... Vezmeme to zadem. Já to vemu zadem. Já je půjdu zadem vyrašovat. Hej lidi, berte mi na Iron. Počkej. Já jsem No proto už jsem se lekla, že to nejde. Ne, teď je to moc nápadný, teď tam nemůžu jít. Já jim to vemu ze zádu, rozbourám ten plot a zničím jim postel, jo. Tak běž, nejdu na prostředek. No tak jo, přineste mi něco pěkného. Jede modrej a má luk enchantovaný. Jo, já vím. Spadni! Jo, spadnu! Všichni mají luk, Pepo, všichni mají luk. Obsadil jsem prostředek. Jo, všichni mají enchant spíš. Jo, jasně Pepo, obsadil si prostředek. Já taky.
Ne, oni po mně ustřelili, už mě zjistili, co je, jakou mám taktiku. Teď jsem se nemohla vůbec tak rychle vymáčknout. Teď jsem asi udělala hodně velkou blbost. Ale já zdrám. To prdele. Tak zdrhej. Já jsem tam chtěl jít a mě jenom po mě začal střílet. Jste na středě? Jo, Já tam... držte hlídky, děcka, držte hlídky. Ovládli jste střed, jdu za váma, lidi. Goldy. Jak jste se tam dostali? Gold, nemám gold. Jo, mám gold. Co jenom jeden, au. Typek, on Vole, střílí. To jsou parchanti. Parchanti Tak je to srebáci. met na vás. Sípáci, já jim dám. Já půjdu dobít asi zelení tamhle, vidím. Pepo, kupu bloky a pojď sem, pos. Jo, no. Jo, tak počkej. Ne, tak jo. A krumpáč, Já se docela bojím, že na nás půjdou, ale jakože. No, Počkej, tak je ještě jasný, že na nás krumpáč. půjdou. Stačí dřevěný. Stačí dřevěný. Au! Ježíš, oni už do mě střelí. Bacha, jde sem, jeden zelený. Kam? Tam. Jo, Jdou nemá dva. šanci. Jdou dva. Ale Ty goldy. Ne, Terezo, ty vole, já tě zabiju. Teď mě málem trefil zase. Snad Rainy, ne? Už nesu bloky. Lejbre, říkej mi Rainy. Muck, nahoru. Čau. Hele, teď se skrčíme a bude to jako, že jsme někam odešli a oni to nebudou vědět. Sice to budou vědět, ale tak to vůbec jakože nevadí. Jo, už se Ne, vracím. oni to věděj. Ne, nevěděj, oni to určitě nevěděj. Vykoukni, prosím. Ty on má to. Červený, red. Kde? Já tam budem děvčata. Ty kráso, ale jdou po nás všichni a oni mě tady úplně strašně sestřelou. Hele, zelený, bacha, pomoc! Co to? Cipni. Nezdá se vám lidi, že to bylo nějak moc bloku, jak do mě mlátil? Ne, Co? stál přesně za tebou. Jau, to jsou bastardi. Všichni na střed. Ale ne, já nemám žádnou výzbroj, jedině si můžu koupit Já taky knockback ne. Můžu si koupit knockback tyčku, na kterou ani nemám. Řeknu ti to asi Já tak. taky ne. Ale chci ho sundat. On mě zjistil. Ale Lejbre, můžu- jestli ho sundáš, budeš dobrý. Já ho sundal. Aha, sundal, no, ale. Jau. Já Sundal, sundal, on mě jasně. sundal. Bastardi, obíhaj nás. Ne, to není ten, co to... Ježišimaria. Hele, lidi, pojďte sem, pojďte na tyhle irony a přineste bloky, půjdeme na ně takhle ze zádu. Oni to nebudou čekat, že jo, a zničíme jim postel a pak je zabijem. Já jdu na ty červený, oni jsem postavil nějakou boudu, já nevím. Hele, už tam jeden náš staví. Rychle, běž, stav, já ti červený. bráním. Hej, chci to luk sehnat, rychle. Lidi, rychle, pojďte sem, pojďte to rychle dostavět. Fakt musíme rychle. Jo, počkej, já ti hodně bloky, já si... Pohni Tady jsem začíná. tady na ironech. A hoďte mi prosím vás i nějaký krumpáč, protože to je fakt dobrá šance, jak to zničit. A mám teď lagy. Už tam běžím. Rychle, bacha nespadni. Já vůbec to budu to. Dělej, házej a budeš mě krejt, jo. Já nemám luk, já se dobiju ještě pro luk. Jo, Počkej. já vím, ale krejt, jako jestli na mě třeba nečuměj, že jakoby jdu. No, teď tam zrovna jeden je, teď by to nebyl moc, jakoby moudrý, no. Luk, aha, luk se kupuje za zlata, ty hoďo. Neříkej, blesku. Ty vogo, jako fakt, jo. Tak pro mě OK, já to kámo, nehraju. to jsem vůbec nevěděl. Jako já to Viď, nehraju jo. často jak vy dva. Tady to Jo, je, ale tak, Já to taky nehraju často. to je tak strašně základní věc, tohleto. Jo, no, tady chcou skoro každý, že jo. A nejlepší je, že na SGčkách je i Lucky Block. Ale na To co? SGčkách se mi to strašně seká, tam je to tak strašně zalagovaný. No, tam je hrozně moc lidí. proto No se právě, to protože je tam moc lidí, tak je to zalagovaný, že jo. Oh shit. Tyhle tam jsou zelené, půjdeme na modrý, který je uprostřed? ten Ne, modrý. půjdeme na zelený, že jo, tam je to nejlepší, jenomže oni jsou- už nás zjistili a střílej po nás. No tak To jo, jsou jdeme bastardi. z druhé strany, jdeme z téhle strany na ně. Já si sice strašně vybírám, ale nakonec z toho budete mít všichni hodně dobrý pocit, lidi. Já běžím doprostřed. Ne, tak musíme jít doprostřed, protože tam na nás přímo jakoby... Ne, tam jsou dva, kurva. To do prdele, to nedáme. Do prdele. Co to je help, no? Ty krávo, já na to taky ty vole čuměla, jak jsem tam takhle přilít úplně. Hele, já zůstanu tady, já počkám, až jsem poběží a zabijem je. No tak stavte nebo vůbec stavte postel.
Já půjdu na střed, já si nakoupím výzbroj a půjdu na střed a kašlu na vás na všechny, prostě to tam půjdu vybít a bude. No to chci vidět. No já taky. Terka, první co se stane, zabije se. No a co jako? To Terka vůbec jako nedělá, takže... Bronzu. Pojď sem, cikáne. Tady. Někdo hej za mnou dopadne. Pipine to neříkej za prvý a za druhý stav jenom ze skla. Pipine. Dáme se tohle. Hele, Pipine jako jo, musí stavět jenom ze skla. Tak, pravidlo číslo 1 naší mapy. Žádný jiný matroš neberu, jako. Všechno ti rozbiju, jestli to nebude. Jiný matroš velmi špatný. Tady je ten elík, ne? Na to neviditelnost, nebo ne? Ne, to je speed, že jo? To je speed do prdele. Tady nemáš neviditelnost, tady máš jenom stres. Hej, Pipine, jako, kupuj jenom sklo, jo? Nebo ti to Labor zničí. Tam kouknem, co se tam děje. Nikoho nevidím. Červený, stojí. Jdem tam, jdem je prostě pokylit. Tam jeden, bez výbor, bez Čičane, běž! Why? Čičan letí, čičan padá. Kde je? Iron. Zlato, mám 2. 3, rychle, pryč. Terezo. Terezo, pomoc mi. Pojď, zdrhej, Čičane, zdrhej. Ne, já jsem spadl. Hej, nebyla. Jako Čičane, ty jsi mě měl krýt vlastním tělem. Ne, ty jsi fakt. To jsem se lekla. Vadí ti? Já jdu koupit taky sklo, nebo na trusty koupím něco jinačího, aby si z toho měl opravdu velkou radost. To je drahý strašně to sklo. Jenom 4. Jenom 4. Ale mě to nevyšlo o jeden sklo. Hele, ale ona by byla strašně dobrá taktika to vzít přes to železo a ze zádu, jenomže oni tam na nás číhají, když to tak mám říct, protože... Já když se tam na ně podívám, vždycky když tam jdu, tak vidím, jak tam na nás čuměj, nebo ne čuměj na nás přímo, ale prostě nás chtějí sestřelit. Co jsme dokázali, aby ty 3 zelený byly uprostřed a jeden by tam rychle stavil? Já nevím, hele, to fakt nedokážu odhadnout teď. Jo, někdo tam teď není, rychle! Když mě se střelí, nevadí. Mám ráda se obětuji. Cože? Ráda se obětuji. Pro náš tým. No jasně. Ženská se obětuje za 3 muže. No. Hej, u červených nikdo není, tak jo, jen tam běží. Hej, takový. Čičan letí, čičan padá. Běžím. Sklouznu a padám. Zakopnu a ležím. Do prdele. No. Čičane, ty vole, ty tady vybíráš. Ich tu musím. Nakopu ti do... Hej, uhni ty debile. Výzbroj, něco co strá. Kdyby aspoň ten, co za mnou teďkon přišel, měl krumpáč. Ale ne, on mi tam ještě do toho stoupne, když jsem to měla skoro vykopaný. Fakt, dík, kámo. A mají zničenou postel. Je, ta postel mají zničenou. Zdrhejte lidi. Který? Červený, ty, co nás nejvíc ohrožovali. Červený, tak já jdu na ně. Já jsem jim zničila postel, běžte je dobít. Hele, Čičane, kdo tady staví tohleto? Jakože Lejbre, neříkal si náhodou, že to zbouráš a ty tady teď sám staví z jinýho matroše. No. Ty můžeš, já můžu. No, jo, ty můžeš. Je červený nebo zelený? Ne, jo, dobrý. Červený. Jo. Ne, já jsem vůl. Dobře, tak takhle, no. Já mám hacky, já můžu. Jo. Labor se prostě veřejně přiznává, že má hacky a že chce ban. No. To vůbec není pravda. Má hacky kecá, děcka. Jasně, měli byste jít. Držte dá ode mě červený, já jsem u nich postele. Ale nemám krumpáč. Dík, já jsem tu postelu zničila u červené. Ale ne, ty byla u zelených. Ne, a jo vlastně. No tak dobře, zelený nás nejvíc ohrožovali, že jo. Já bych třeba hefnout, tady jako potřebuji. Hej, jděte mi rychle pomoct, a tady potřebuji se dokopat jejím posteli. Jo, ty jsi šel tudyma.
Už jdu. No dělej, já teď potřebuji helfru, on tady jeden furt chodí a vyhrožuje mi pěstí. Jdu. On mi vyhrožuje Já? pěstí. Já, Ty hej, oni byli u nás a zabili nás. Zelený. Cože? dělej, zabijte je, ne? Postav. Já nemůžu. Ne! Terezo, dělej, mě zabil. Ne! Čičane, rychle pojďte sem, prosím, ne, on má Já si dám krumpáč a silu na to. Čičane, prosím, Bacha. prosím, Zelený. Čičane, Zabijte ho. Čičane, prosím, No, tak bychom prohráli, no. Fakt dobrý, jako. Čičane, prosím, pojď sem, rychle, pojď ke Běžím. Už mám krumpáč, už běžím. A, Tam je Ale když ho zabijeme, padne nám to, co mělo. krumpáčů. Čičane, No, prosím, já zdrhám. Terko, umřeli jsme na tu cenu. Ne, ale ty jsi to měl hlídat, že Ty jo? jsi ještě stal. Červený Já mají... to měl hlídat. Přesně ty jsi to měl hlídat, o tom přesně mluvím. Spadni, ty No. vole. Zahají, Terezo, ty jsi umřela. tady nemají postel. Lejbre, ty jsi umřel. Ale musím uznat, že jsi umřel dřív než já. Ne, už nechoď do toho portálu, Já mám problém, já jsem jeden žlutý a dva zelený, oni mají ty železný meče. No. Já se sypnu, sedu na to. S Bohem! Lidi, No. tak když jste Tady chcípli, Creeper, zabijem lidi, Creepera. ne, k červenému stánku, lidi, rychle. Pojď, Lidi, červený červenému Mě stánku. se vala. Ahoj, zlato. Ano. Nevidíte mě přeze mě, uměte. Terko. Tak pojďte se Takže, já, Otoč se. ježiš, co? No, pěkný. Takže lidi, já, Ne, otoč se. už moc. Otoč se. Ne, to vypadá divně. Takže No, lidi, právě. když tak děkuji za zhlédnutí, případně za like, když tak další odběr. A ještě jsem četla ty komentáře, 2 jsem tam měla. A jak tam bylo, že ať rozjedeme něco jiného, nechte toho, plánuju rozjet i jiné hry, nejenom Minecraft je jenom taková, nechte toho, Minecraft prostě budu hrát jenom, jako ne někdy, prostě z toho budu mít 2 videa, ale prostě, víte co, já už to radši ukončím. Dobrý, zase. Dobrý, tak jo, já to radši ukončím, protože jinak by jsem to fakt nemohla zveřejnit, protože už by to bylo asi něco jako porno. No a teda děkuji za zhlédnutí. Že to příš takhle. Maraton. Prostě děkuji za zhlédnutí, případně za like a čau u dalšího videa. Tak